A já jsem Maki a vítám vás zase další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Survive the Night. Jo. A máme tady updateík, přidali nám tam nového typka. Ano. A já si ho pak pořídím, protože teďka nám za chvilku začne hra, takže to bych asi jako nestihla, ale koukneme se na to. Nebudu vám zatím prozrazovat, kdo to je, protože můžete buď hádat, anebo když to víte, tak to víte. Ano. Takže uvidíme. Řekla bych, že stejně asi jako nebudeme ty killerové, protože jsme se právě, ano, právě připojili. Teďko asi ne, no. Takže tak, a teďka Venda. Muhaha jsem. Muhaha jsem. To fakt? Ne. Kecáš, jestli tam nebudeš, tak seš. Václave, kde seš? Ty si děláš kozy, vážně seš jako první. A já jsem si nic nekupoval, bez srandy. Ty jsi šprdele. To je trošku divný, no, já nevím proč. Dobře, tak my máme vlastně pořízený ten, to noční vidění. Tady zrovna dáváme takový ty páky dolů, pokud se nemýlím. A nevím, jestli se tady stále nachází nějaký ty dýně, co tady byly jako na Halloween, ale možná už asi jako ne. Už ne, už ne, už to dali pryč, takže je to celkem škoda, že už ten halloweenský event i jako samozřejmě je pryč. Ty bohu, já si pletu tlačítko, no. Jakoby my jsme si nezískali ty halloweenský věci, no, je to škoda, no. O, to nevadí. Já jsem ráda, že máme tu lampičku. Já už jsem někoho zabil. Jo, já to slyšela. Takže, jako celkem jako easy, na ten začátek. Jakože další? Další, jo. Jakože já celkem jedu, nechci nic říkat, no, už jenom my vlastně máme tuhletu krásnou lampičku, ta se mi dost líbí, ta svítilna. Takže za to jsem třeba ráda, že jsme získali. A zároveň, že máme, že mám i tuhletu masku, to noční vidění. Aha. To jsem ráda. Já jsem si dala hezky už dvě páky dolů a získala jsem nějaký takovou tu kostku, jak máš někde na zemi. Já už jsem si sebral dvě kostky právě, no. Druhou kostku. Nevím, k čemu jako ty páky jsou, jako to jsou jenom... Já nevím, proč vlastně tady obecně děláš vlastně ty questy. Nevím, to mě lidi zkuste napsat do komentářů, proč je vlastně děláme. Vlastně si zase získáváš expy, jo. No, můžu pravda, a... i možná ty coiny a tak, že jo. Čím víc to uděláš, tím logiku, víc. No. No dobrá, teda tak jo, už jsme udělali tři páky. Jdu si už jenom pro posledních pár lidí, no, a všichni jste tak jako rozházený po celý mapě, což je takový docela naprt, no. Mm-hmm. To se fakt přiznám, že se mi nelíbí. Mě tady je zrovna takovej, asi se tady někoho zabil. Hele, ale nově se ukazuje. Čau, Maki. Do prčic! To nemá cenu, to tě ani nemůžu utíct, tak co to je? Jak utíct nemůžeš? Člověk se snaží, utíká a prostě ne. Já jsem si dal to, totiž abilitku, protože já ji mám na dálku, no. Jasný. A tak se jdem podívat teda, koho nám tam teda přidali. Jo. A tady. Krásnýho Freddyho. Akorát oni ho teda jako napsali, jako, že se jmenuje jako Nightmare, jakože vlastně noční můra, když to tak blbě řeknu. No, on je z filmu Noční můra, no. No, já jen jako si dám z toho legraci, že nedali to jméno kvůli tomu, že licence, no. No jasný, jasný. Abyste věděli, kdo to je, tak je to stará hodně postava. Z minulého století hodně z hororu, nebo z hororu, vy byste se asi už toho nelekali, jo, ale já když jsem byla malá, tak to byl můj oblíbený horor. A ta Maki protože... podělaná. Ne, mně se to strašně líbilo. Je to o tom, že vlastně tenhle ten týpek je mrtvej v podstatě, byl upálený. Nešťastnou náhodou, když se tak jakoby vezme. A ukazuje se v nočních můrách dětí od rodičů, který ho právě upálili, protože zabíjel děti. Tak oni se mu jakoby pomstili a upálili ho a on se jim pomstívá na jejich jako potomcích, když to tak řeknu. Takže proto je to noční můra, protože se ukazuje v nočních snech. Jo. A je to odkud noční můra, Maki? Noční můra z Elm Street. Ano. Takže tak, my si ho dáme. Že on se tady schovával zmetek. To fakt? Jo, tak, máme v čestce. Zmetek. Čestce, tak ho máme Daniel. Řekl bych, my tady máme dokonce i nějakýho... Jsem tady úplně totiž nevěděl, týpka? Že ty se můžeš schovávat v čestkách, víš? Aha, hej, tady dokonce nějaký týpek, máš normálně oblek, je to nějaký charakter. Nějaký teach power suit.
máš nějaký, nevím, prostě vypadá jak z jiného vesmíru trochu. Jo, já jsem něco viděl, nějaký jako robotický oblek, že máš. A má jakoby zbraň a má baterku. Vypadá taky zajímavě. Já si ho možná koupím, protože já mám, ne že ne, 2000. Jsem trošku hrál. Kdyby to kdy jsi hrál? No nevím, ale hrál se mnou. Okej, okay. No tak si to koup, aspoň nám řekneš, co dělá novýho, protože co si budem, celkem se mi to líbí. Dobře, já jenom teda stále teda nemůžu najít ty poslední dva, nevíš kde jsou, jestli nechceš mi poradit. Jo, počkej, no kouknu protože se protože já ale vůbec nevím, jako jestli ty lidi se fakt tady schovávají v těch krabicích, tak já fakt jako nevím, jak to mám udělat. Jo, jeden je schovaný, vidím, že je v nějaký černý něčem, jo. Vidím jenom černo okolo něj, takže neřeknu ti, kde je. Hmm, je a druhý je schovaný v rohu nějaký místnosti a jsou tam kostky. Tefe? Jo, v nějaký celé je schovaný. Jo. No, konec, no. Já jsem celou dobu to tam kolem nich procházel a já teďko jsem si dal detekty, jo, zrovna. Mm-hmm. A já jsem je za boha nemohl najít, já jsem prostě furt říkal, někde jsou. Mm. No, takže to se mi fakt nepodařilo, nevadí. Co se okay dá dělat? Nevadí. No, dva to přežili. Ale hustý, je hustý, je každej, všimni si, každej má úplně jinou vlastně tu smrt. Jo, to je no dobrý, to je dobrý. To je hezký. To je hezký, to se mi líbí, teda moje krabice se mi strašně líbí, takže tak, třeba nejvíc jednou líbí, sorry, ta tématika toho, jak tam je furt neustále padá ten sníh, že to je takový jako temný, no. Jo, je fakt, že to mě ani nenapadlo, že když jsme to začali točit, tak vlastně to bylo nějak v létě, že jo, takže jo, mě nenapadlo, že vlastně tady furt sněží. Právě. Nevadí. My si počkáme tu necelou minutku a uvidíme, jestli si vyzkoušíme nového charaktera. No, jsme bohužel survival, takže si ho nevyzkoušíme. Nevadí. Taký kukic mám v ruce, hele, lampička. Vždyť je to ten, že jo, světelný meč. No, a je to dělaný jakože lampička, jakože dětský mečík prostě. No, dobře. A to je fakt hustý, to se mi líbí. To je tohle je nová mapa. Hele, vypadá to na to, to možná, neznám, že jo. Tak možná máme novou mapu, nebo jsme neměli nikdy štěstí, že jsme to nehráli, ale řekla bych, že to bude spíš nová mapa, tamhle je dokonce i nějaký vodopád. Vypadá to zajímavě, zvlášť když si dáš potom tu masku zapneš, tak potom jako no vidíš právě to daleko. Ježíš. Bože. A to pěkně. Jo, hezky už sníh tady koukám, že jo. A ta chata v horách. Vodopád, je to tak hezký. Úplně mi to připomíná Until Dawn. Jo, to je pravda, jsem se na něj nedávno vlastně koukala. A je pravda, že to je tomu dost podobnej. Dobrý, další bednička. Ani nevím, kdo nás nahání. Jo, vidím, Jason. A vlastně, tady dokonce i jeskyně. Sakra, no tak já chcípnu. Jo. Já už krvácím. To je zmetek, ještě aktivuju to, no tak to ani neaktivuju, no, už mě zavil. To bylo celkem rychlý, no. Nevadí, já jsem tady v nějaký jeskyni s ohništěm. Jo, to vyjde takhle ve vodopadu, tak to je hustý. Jo? Když se tak vezme, tak se tam můžete vlastně v podstatě schovat, když vlastně chcete se schovat, chápeme se. Když se chceš schovat. Můžeš se schovat, když se chceš schovat. Jo. A to se vyplatí. Ano. Já se jdu podívat i na tu druhou stranu, stromy vypadají zatím v pohoda, zatím jo, tamhle ho vidím. Jsou 3 hodiny. Jo, já jdu takhle od něj, už jsem se lekla, že mě teda viděl, tak naštěstí ne. Trochu mi sice bouchá srdíčko, teď už možná ne. Už zase jo. Ale nevidím ho, dobrý. Tady něco rozsvítíme. A tady nějaký letadlo. Letadlo. Tady normálně spadlý letadlo. Uprostřed přímo. Nebo aspoň to tak vypadalo, jakože to je letadlo. Zajímavé. Jo, tady máme dokonce stan. Jo, a v něm něco bylo. Já jsem to neviděla, jo, protože jsem tam nevlezla. Ale dalo se to sebrat, i když si v tom stanu nebyl. Tak to bylo zase good. Aha. Tady nějaká zřícenina nebo něco takového. Tady nějaká zřícenina jako úplně totál. Dobrý, z toho se dá takhle vyskočit, nic tady jiného není.
Jí to, když se tak vezme, tak vlastně všechny věci jsou opět na krajích, ale dá se jako svým způsobem někde schovat, to je jako fajn, ale jsem tam. Je, to byl divný zvuk. Je, tady nějaký kluk tancuje. Tak vlastně je to takový, jak to říct, planina v podstatě, jakože jsem tam máte ten stromčí, nějaký šutr nebo keř, ale v podstatě jako vidíte strašně daleko. Což jako je fajn, že takhle můžete se rozhlídnout, kde vlastně ten killer je. V podstatě. Ono jako co si budem, kdyby jsi neměla tu masku, tak to vlastně takhle nemůžeš se rozhlížet. No, no, tak to vidíte úplný prd, jo, teďka to momentálně vidíte. Jenže já to mám, takže vidím. Já jsem si teďko koupil novou zbraň. Mm-hmm. Koupil jsem si pistoli. Jakoby přímo pro normálního hráče. A jde o to, ty že... Ty teďka někde byl vedle mě. Jde o to, že ty někdy můžeš střelit toho killera. A mm-hmm. že jo, zpomalíš na nějakou určitou dobu a zároveň jakoby on bude mít rozmazaný vidění. Což mm-hmm. je ideální pro to, pokud chceš utéct, že jo. No jasný, on někde tady u mě je. Držím palečky. Viděla jsem, jak tam prasklo světlo. A bušilo mi srdíčko. Já bych se chtěla jít podívat do prostředka, ale to je jaký risk, že jo, co kdyby. A tak, ale za zkoušku nic nedáme. Jo, tady je voda, někdo tady umřel taky. Jo, ne, to není voda, to je led. Aha. Jasný, my jsme tady ztroskotali třeba, řeknu. A je tady letadlo. Hezký. Jo, on teďka ničí ty keře. Dobrý. V pohodě, úplně na druhé straně. Já koukám, že docela dost lidí je schovaných právě v keři. No, no, tak on to tam... Hele, tamhle tatička ještě nesvítí, to je vlastně jedna z dalších, co... On je tamhle v té budce, tak takhle opatrně, joha. Rozsvítí. Krása, ještě jsme si rozsvítili jednu tyčku. Jela 100. Dobrý, 6 z 10, ještě 4. A tamhle byla další. Ne, prosím, to nestihnu. Nevadí, už jsem se rozpadla hezky na ledu. No, ale já bych si dala ještě jednu hru, jestli ven do Cypro. Jeden cookie ve prostřed. Tak ten je dobrý. Dáme samozřejmě, ale chci, abys byla zabiják. No, já bych taky byl, bych chtěla takhle. Tak vidíme, necháme se překvapit. Tak bohužel jsem opět survival. Nevadí, ale koukej na mě, já mám tak sice mečík, ale v jedné ruce mám pistolku, vidíš mě? Ježiši, a předtím si tu pistolku taky měl, nebo ne? Ne, neměl. Ale tak to aspoň teďka vyzkoušíš. Můžu tě aspoň ochraňovat. No, nevím, jestli zrovna ochraňovat. Ty můžeš mít masku a já budu mít mečík a pistolku, bereš? Dobře. Takže budu jako tvoje lampička, i když ty moc tu lampičku nepotřebuješ. Ale... No, nepotřebuju, no. Uvidíme, no, uvidíme. A ona je hezká, že jo? Jsme taková grupa. Počkej, já půjdu sem. Tady nic není. Tady nic není. Taky ne. Tak to jsme zašli, to je docela zajímavé místo. A už se rozbíjejí ty světla. A čím to vlastně, že se ty světla rozbíjejí? Mně přijde, že to je fakt vždycky jenom, když jako je v blízkosti někde, nebo no, ne? No, no, no. No, taky bych to tak věděla. Počkej, relik, děkuji. A asi skočíme dolů. Asi jo. Můžeme třeba tudy. Já byste tě opustili. Tahle ta mapa je taková hodně, jak to říct. Chaotická, vždycky nevím, kde jsem. To sice jo, ale že je to takový obří jako komplex? Místo. Kde jako ani nevíš, kam vlastně máš jít, no. Jo, takový... já se rozděluju, jo. Dobře. Ať kdyby náhodou vlastně nás detekoval, tak ať bysme nebyli všichni, že u sebe. No, tak jasný, no, tak já mám ochranku tím pádem. Dobře, já jsem šla úplně na druhou stranu, takže to buď umřem, ale jsem kulečníku, krychlička. Mně přijde, že už bude blízkosti, protože zase mi to tady prasklo. Mně teďka teda ne, ale jsem zrovna jako v místnosti, kde vlastně, jo, tady se možná dostanu pryč, že jsem byla v pasti. Jsem detekován. Ano. Jsem v kuchyni, krychlička. Krása, dobrý, já jsem ho stanul, já už jsem ho stanul a rychle běžím pryč. Ale další krychlička. Okej. Dobrý, už tam chybí jenom 3.
A teďka jsem ho slyšel, teďka ho slyším řvát. Zabil někoho, takhle. Zabil někoho, okej, okay, tak to si budem dávat bacha, jestli to bylo teda takhle někde v blízkosti. Jo, přímo je přede mnou, super. Jinak nevíš, kde seš, protože že bych šel za tebou, protože já krvácím. No, tak já právě umřu. Ano, lidi, bylo mi ctí s vámi hrát a právě umřu. Chudák, právě mě seknul ryb. Držím tě, jak tam řveš, no. Ano, teďka jsem zařvala. Tak aspoň jsem jim vlastně řekla, když se tak vezme, kde jsem byla zabita. Vážně se schováváš? Jo, protože krvácím. A víš, že jsi plešatej? Jenom v tom vevnitř. A ne, dobře, tak já budu držet F-ko a... Pojď, všichni se schovávají, takže v pohoda. Já z té slyším bouchání srdíčka jako vado. Jo. A já můžu použít z té pistolku, tak já jdu. To prcám. Dobře. Dobrý, jdu. Utíkej, Vendo, utíkej, je hustý, jak z tebe chrčí ta krev. No kdyby tímhle, tímhle tempem ze mě chrčila krev tak jak v reálu, tak nechci říkat, já už bych byla mrtvej. Jo, to jo. A to seš ty. Tak kdyby on, že jako, jo, to jsem já, jak vlastně on má ty, jak to říct, drápy, nebo co to je, nevím, co to má v ruce. Já nevím, co je to za zabijáka. Ten zabijáka. Predátor. Aha, no jasně, no, tak to má takový... Tak, by měli jít z tebe třeba jenom 4 proudama, že tobě, z tebe chrčí krev, jak kdyby tě probodal jehličkama. Jo, to je pravda. Dokážeš si představit mít zbraně jakože jehličky a jenom prostě jehliuješ. No. A okej, okay, byl jsem detekovaný, to nejdobrý. To se mi přestává líbit, tak já místo toho udělám to, že já skočím sem. Ale já, ten můj podělaný meč je vidět, bože můj. Jo, jak jsem měl dole, tak to bylo vidět trošku. Jsem tam ti vykouk, jak se začal hejbat. Jsi blbá. A vždyť to je pravda. Jo, je. Ale kde, kam dál? A ty chceš být u týmí mrtvoli, mně je to jasný. Já jsem chtěl chodit někam, protože jako aspoň můžu použít to Ečko, jo. A mohla bys to aspoň vidět, že jako přímo dny trefím ho a on prostě se nemůže hýbat. Jo, a tamhle přede mnou, hele. Čekej, kámo. Pojď sem. Pojď se otočit. On utíká od tebe. Níž, on se mě bojí s tými pistolky, on o mě ví. No, stopro, Vendo. Pojď sem. Ke mně pojď. Naháňu spíš já, hele. Čau. Oh, to je hustý, ale jenom na chvilinku. Jo, sice na chvilku, ale aspoň něco, víš co, bere se to. Tak to nemůžeš mu ani utíct, jako když se to tak vezme. Teď jsem utek. No, jasný, ale ne, prostě... jo. Nemáš takový velký náskok, když to tak řeknu. Jo, je to pravda. Ale jako aspoň ten stun tam dáš, no. Aspoň něco. No nevadí, třeba nám příště vyjde ten náš killer a vyzkoušíme si ho příště. Já doufám, že se vám to líbilo, tady jsem krásně umřela, vidíte tu moji rakvičku. Takže tak třeba příště si to vyzkoušíme, byla bych za to ráda. No nic, my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.